Nasedněte do vozu. Kolik odvážných se vydalo na offroad. Jo, takže budete mít dvě. Tak. Doro, vy jste v pohodě, ne? Slyšíte? Ano, máme fotogenicky otevřené dveře. Slyšíš? A ze silnice to ještě někde dá? Ne, to už je na max. To je dobře, že je to ještě veselý úsměv. Uvidíme na poligonu. Než to zničíme úplně. Výborně, ten první kopec, který je pohodlný, jsme už teďka na tom poligonu, je to ještě kus staveniště kolem sebe, hodíte plno panelů, plno stavebního materiálu, přírodního materiálu. Zkoušejte si, jak to my jsme vybrali trasu. Rudolfo, už jedeme. Modrý, Forester. Stříbrný, teď jede. Stříbrný, Rudolfo, poslední. My jsme vás počkali, vracíme se jako kdyby na zpátek. Čili pojďme, ještě jednou řeknu, držte si ty rozestupy takové, aby nás jsme viděli dopředu i dozadu. Pojedeme to, co vidíte nahoře, plavo, žito, tak tam pojedeme, zkusíme si prudký sjezd dolů. Teď už vidíte, že to jde, víte, že se to šumká, jdeme přes dolinu. Jak se to chová? Zkuste si boční náklon, který vy si sjíždíte z toho prvního kopečku za tím pískem, tady je boční náklon, tady pode mnou taky můžete boční náklon, tomu se potom dostaneme. Jsou tady pomůcky, což jsou dvě ty dřevěné tyčky, které tady jsou. Na nich nastavte a pod sebou máte zase padák. Já se vás zeptám na první dojem teď. Sedí. Úžasný. Špatně už mi dlouho nebylo. My jsme jako hej máme nebo nemáme, já jsem rád, že jste řekli super to. Já řeknu, já takhle nemám klobouk, ale smeknu před autama Subaru, protože... Já dojdu pro klobouk. Škrtli dva vozy a to škrtli jenom jakože asi takhle. Jo, takže všechna ta světlost. Marek vás sledoval ze spoda, já jsem se díval právě na to pravé zadní kolo, tak se to udělá tak a normálně to sjede. Nikdo z vás nejel sáňkama dolů, jo, všechno krása. Máme pro vás teďka seznámení a teďka bychom se rozdělili do dvou skupin. Vy, kteří si troufáte na náročnější terén, což je tam ta jáma, což znamená ten profil takto. Ano, ještě. A ti, kteří se netroufáme si na to, ne že jako říč, nemáme na to auta, nechceme si je poškrávat, my jsme jeli dozadu na ten písek. Dvě skupiny takhle se rozdělíme. To rozříje. A jde o to, abyste si nabrali ten boční náklon. Zkuste, já jsem přesvědčený, že ty vozy to prostě dokážou. Jde o to, abyste si to probili, v jakém úhlu náklon ten vůz je, jak se třeba cítí z pohledu a podobně a podobně. To je úhel od vás a to je úhel
rychle přiblížíme. Tak, pojďte dopředu. Vy jste skvělí, jako. Fakt, jako zvedná ruku přísám, že jo. Ne, až Já nechci komentovat dovednosti řidičů, ale někdy se bojím a utíkám odsaď prostě. Ale fakt, ne, poslouchej ho. Ne, poslouchej ho. Ať si ukazuje, co chce.